jsme chudáci. A dej repete. A dál. Bacha, mají to Já musím vymyslet, ale co je bude dál. To bude parodie jenom. Ježíš, sakr, na to hrání. Jo, všichni. Jo. To je někdo benzín. Ticho. Jsme chudáci. Nemáme ani na jídlo. Žereme. Zahrajete busy. Skončila. Prachy, počkej, já hraju. Počkej, já hraju. Jdeme. Taky děláš, ne? Tam napište. A to sedíme. A pusti si. Jo, pečeme. Tohleto je nemožný. Nemáme ani na chleba. Cigáni. Ukažte. Cigáni. Ale koukej, tak to Ne? Cigarety nám ani nedali. Jo. cigarety nemáme. Ani nedali. No dál. Ohníček, jo. Ohníček. Ohníček už splál. Všude to hoří. Neváhejte, přikládejte. A víš, to je nejlepší, když plastíte cenu, tak pak jakože složíš to úplný píčoviny. No, teď jo, no. Hej, to no. Prý neváhej, to Gáskovi. jo, protože ty ležíme nebo závaj. Boj to, nebo to složí. Přikládejte. Přikládejte. Dělej. A dál. Hoste. Učitelka nám dala třídní dudku. To je tenhle ten. Lukáše. Ty tak no. Píli dál. Takovej tlak, ty vole. Není tady žádná výzva. Učitelka právě usnula. Učitelka právě usnula. Je to hrozně smutný na tomhle světě. Mám to tam dát nebo co? Jo, tenhle. Hej. A to je nejhorší. Jak nám dostal tu flašku tím chlebem. Na mě koukej. Jo. Tam Ty vole, ten je trošku napálený. Ale poslouchej. Tomu to poslouchej. Dělej, svej to. Dělej. Pospívej už šimi, to je lepší. To jsou ty Jo, slyšíme. Jak to vypadá? šimi. To jsou ty naše zajebaný šimi. Jo, přišemi. Jo, Šimi. jsou prdeli. Tady se krade. Jako někde. Jako naši samu. Já si, pojď to, dělej, hraj. No, dobrý, a můžeš mít jaký jsou tam ty To neřekl. Chodí to tak akordy? To je jedno brvnost, já hra si na kytba. Malíku. Na si, koukáš. Hok, jedem. Já jsem gay. Jsem gay. Jsem teplej. Tam pucikadol, tam nám akorát pucikadol. Vy to dělají, když se hrají. Počkej, co dělá já. Majahy, majahu, Majahy. majaha, majaha, astonaj.
Vojto, hraj. Ty vole, to bych chtěla oženit. Vojto, hraj ti Pussycat Dolls. Tak tam ty buchty k tomu. Vojto, střílej už něco. Počkej, dej to na piano. Ano, Klárka Pyromanka. Hej, ty není. Vojto, Vojto. Dalo. Hasit hadicí. No Vojto, už nesala. Počkej. Ano, Vojto nám teďko zahraje nějakou písničku. Bacha, odborný zásad. Úplně to cítím. Vojto, dělej zahrát. Hodí, plamínek lásky. Já to řeknu, jo. Prostě v prdeli. No ale Žerem tady chlebák. A nemůžem se nažrát, protože tady ta škola nemá na jídlo, ani na popelnice. To je prostě smutný. Hodina umíráček. Umíráček nehořel, tak se nám ty božty neohřej. Ohřej, neohřej, ohřej. Ty ve 2000 neohřej. No Vojto. A Tankovala si nové kafe. Jacob. To je ta značka toho kafe. Viditelka je. Jak mě půjčí. On záď laskavě nespívá, protože spadne intro. A teď spát. Takže to bylo moc smutný, protože všichni ty žáci, co jsou tady, byli moc rádi. Je to kurvo. je to strašná. Lukáš. Ticho, solo. Co? Skáče dneska ty. Jdeme si rušet. Do prdele. Já bych to pivo. Pigi, lavačka. Anko, uhni. Anko, uhni. Tak ne, no, mě to tam chytí do drž. Dělej bláto. Díky, co já s tím tady Nám brčí, prdele nám. Tak co je, tak jdete s náma utékat buštíky, nebo ne? Mám otevřený okýnko. Chlapci, poutě. Chlapci, Hej, samý sračky. Kosmosi na mě spadly. Profesionálovi. Jo, ty vaše. To pustí naší hospody. Jo. Co ta samora? Na sračky, na doly. Vaši hospůdky. Jo, vedou. To je dres. Ona tam klastá, ale neumí to. Dá si jedno pivo a už je moc. Já aspoň to malý pivo umím víc. Tak jo. To už to rozhodně za ním máš, to je pro tebe. Láska, pojďme tam, Klárko, pojď. Pojďme na něj, no. Pojďme Jsou prdeli. A my tady žerem pouze chleby. No, to možná taky, no. Spala. Ano, v životě si musí být hotový. To je to kafe a pájají. A do držky. Ale já umím skládat. Dej si něco.